Když už víte, jak to reálně u vás v komoře nebo v technické místnosti vypadá, a taky víte, co byste tam potřebovali mít a skladovat, tak se můžete vrhnout na třetí malý úkol, který je priorita. Nebo možná i priority. Co potřebujete mít v komoře nejdostupnější? Hned za dveřmi, hned po ruce. Co používáte z té komory nejčastěji? Co je to, co musí být nejrychleji, dobře dostupné? A rozhodně nechcete předávat několik věcí, než se k tomu dostanete. Pro mě je to třeba vysavač nebo sušák na prádlo, ale u vás to může být něco jiného. Důležité je priority znát. Pokud jste si zapisovali ty vaše potřeby, co všechno chcete, aby se tam vešlo, tak si podtrhněte ty top, protože se vám pak nestane, že na těch nejdostupnějších místech bude spíš to, co tam jste dali naposledy, to, co jakoby je to poslední, co jste tam uložili, a ne to, co potřebujete často. Je to prostě tak, jak to tam zůstalo. A bude se vám to hodit i k dalšímu uspořádání těch polic a boxů a věcí v nich, pokud se opravdu do té debordalizace pustíte. Když víme, co je naše priorita, tak to tomu můžeme přizpůsobit.